překrásné horské hřebeny, moravskoslezských Beskyd, táhlé horizonty, členěné hlubokými rástokami, tmavé lesy a světlé skvrny pasek. Člověk nenachází slov k popsání veškeré krásy onoho romantického pohoří na východní hranici naší republiky. Snad největším bohatstvím Beskydských hor jsou lesy. A my vás teď zveme na výlet za nejkrásnějšími z nich. Je přece jaro. Současná podoba lesů je značně odlišná od přírodního stavu. V průběhu valašské kolonizace od 15. století byly původní pralesovité porosty postupně vypásány a časem vykáceny. Po útlumu salešnictví koncem minulého století došlo k opětovnému zalesnění. Lesy se začínají využívat k průmyslovým účelům a zavádí se řízené lesní hospodářství. Už pouhý letmý pohled do kopců odhalí hříchy lesních hospodářů. Rozsáhlé holiny, smrkové monokultury, hluboké zářezy a nepřirozené linky cest. My však víme, že tam někde jsou ještě zapomenutá místa. Proto se brodíme dál jarním sněhem. Bůh pohostinnosti Radegast se na nás zhovívavě usmívá. Na to, abychom vám ukázali, jak vypadá pravý beskydský prales, jsme museli ještě pár týdnů počkat. Potom nás snad všechny odstíny zeleně navigovali do úbočí Lysé hory. V Národní přírodní rezervaci Mazák doslova explodoval život. Kam se člověk podíval, tam rašili a drali se vzhůru zelené výhonky. Trsy mladých kapradin se dokonce uhnízdili i ve vysoké koruně staletého javoru. Na rozpadajících se velikánech, na každém místečku půdy, v tlejících pahýlech pařezů, všude se prodíraly ke světlu malé bukové semenáčky. Skutečně to je přirozený lesní ekosystém. Bučina s plynulým prolínáním suťového a roklinového lesa. Tady nemusí člověk nic řídit. Příroda své rány obnoví sama. Les je i důležitým rezervoárem vody, která v přirozených korytech proudí dolů do kraje.
Stačí však jen kousek popojít. Toto je dílo člověka. Nejvyšší vrchol Beskyd, 1323 metrů, vysoká Lysá hora, je žalostnou ukázkou a směsicí se nad všech negativních vlivů a postupů. Člověk má pocit, že stanul na okraji odumírající krajiny kombinované s velkoměstskou periférií. Ještě však není konec. Na Lysou se derou další podnikavci, chtějí stavět lanovky a hotely, pořádat sportovní akce. Nad zázrakem uprostřed toho všeho vykvétá hořeček. Častým obyvatelem původních beskydských lesů býval Vír Velký, nádherný dravec, jehož populaci považoval člověk za svého nepřítele. Dnes je jeho existence ohrožena. Musí být, tak jako další druhy, přísně chráněn. Opět přešlo několik týdnů a my jsme se podél jednoho z přítoků Vsetínské Bečvy vypravili do Národní přírodní rezervace Razula, která leží téměř na moravsko-slovenské hranici. Úplně jiná atmosféra, jiné prostředí. Staleté stromy svými korunami brání slunečním paprskům proniknout dolů. Byl parný letní den a tady v přítmí oněch velikánů příjemný chládek. Něco tu ale chybí. Znalci tvrdí, že už 100 roků se prales nezmlazuje. Poznají to podle toho, že tu rostou právě ony staleté stromy. Nic mladšího. Je zde mnoho krásných a zdravých jedlí, ale téměř žádný javor. Proč? Prý snad snaživí valaši z okolí potřebovali dřevo na svoje nářadí a kola k vozům a do lesa nebylo daleko. Na území chráněné krajinné oblasti Beskydy je v současné době vyhlášeno 32 maloplošných chráněných území. Z toho 7 národních přírodních rezervací a 8 přírodních rezervací. Zřízení dalších se chystá. Mohlo by se říci, že ochrany je až. Rozloha speciálně chráněných území však představuje pouhé 1% rozsahu chráněné krajinné oblasti. Mezi přísně chráněné živočichy patří další z beskydských ptáků, plachý a opatrný čáp černý. Při toulkách horami se před vámi rozevřou i takovéto výhledy.
nesprávně zvolenou technologií těžby, způsobují dřevaři krajině doslova rány, které se velmi těžce zacelují. Jak dlouho asi bude trvat, než se na podobných místech vrátí krajina alespoň do stabilizovaného stavu? Odhadujeme, že desítky roků. V jednom ze zapomenutých údolíček pod Lysou horou sídlí a má svoje pracoviště, lesní školky, občanské sdružení pro obnovu a udržení kvality životního prostředí Moravskoslezských Beskyd. To je přesný název i cíl skupiny nadšenců, kteří ve zbytcích původních porostů vyhledávají originální genetický materiál a ze získaných semínek pěstují v přirozených podmínkách semenáčky, kterými doplňují beskydské lesy tam, kde je třeba. Jsou to především místa, kde už není možná přirozená obnova a hrozí z různých příčin zánik horního patra stromů. Je tomu tak i v některých beskydských pralesech. Znovu a znovu se přesvědčujeme, že životu v lesích stačí jen málo a už se dere ke slunci. Začínal podzim, když jsme navštívili Národní přírodní rezervaci Půlčín. Leží na nejjižnějším místě chráněné krajinné oblasti a je v mnoha směrech pro Beskydy netypická. Dominantním prvkem tady nejsou stromy, ale pískovcové skály, které by v Beskydech předpokládal málo kdo, snad jen zasvěcení znalci. Členitý terén s četnými překážkami umožňuje přirozené zmlazení původního jedlobukového lesa. Prales na Půlčíně je dalším skvostem, který se zachoval v prostředí, kde téměř 72% porostů tvoří smrkové monokultury. Tak praví oficiální statistika. V rozsáhlém pohoří, jakým Beskydy bezesporu jsou, se můžete nadít mnoha dalších překvapení. Terénní deprese ve svazích hor signalizují, že tu dochází k podpovrchovému neboli hlubinnému ploužení, tolik odborný termín. A kde je ploužení, tam jsou možná i jeskyně. Báje a pověsti o tajemných důrách na některých beskydských hřebenech a vrcholech jsou prastaré a pocházejí od prvních slovanských obyvatel této části naší země. Ani my stále ještě nevěříme, že jsme hluboko v nitru Lysé hory. Tak pevně je v nás zakotveno přesvědčení o tom, že podzemní prostory existují jen v pohádkách a smyšlených příbězích.
Speleologové objevili doposud v Beskydech asi 30 jeskyní. Nejdelší z nich měří 370 metrů. Nejhlubší dosahuje 57,5 metru. Pověsti a báje tedy nelhaly. Nedá nám, abychom vám kromě nádherných výhledů nenabídli další přírodní zajímavost. V hlubokém údolí říčky Satiny na severozápadním úpatí Lysé hory jsme pro vás natočili zajímavý vodopád, který se prodral skalní hrází uzavírající údoličko a vytvořil překrásnou přírodní scenérii. Zájemcům se tady nabízejí pohledy do otevřené učebnice geologických procesů. Pojďme však dál. V přírodní rezervaci horských smrčin na Smrku jsme nemohli přehlédnout označení mnoha stromů. Dozvěděli jsme se, že zaregistrován je každý jedinec, který je geneticky vybaven pro tato velmi drsná místa. Stinnou stránkou věcí je, že sběrači semen takové stromy vyhledávají a poškozují často tak, že zahynou. Toto chráněné území a zároveň genová základna je příkladem, že i smrkový les může být pěkný. Výrazné je tady například přirozené zmlazování smrkovými semenáčky, které se zachycují především na zbytcích svých staletých předchůdců. Koloběh života v horském lese tu nikdy nebyl člověkem přerušen. Právě tak kdysi vypadaly porosty na beskydských hřebenech. Do hor se dnes pomalu vrací život v původních rozměrech. Už se však ozývají hlasy, které volají po regulaci údajně přemnoženého krkavce, myslí tím odstřel a porušení ochranných pravidel. Stačí opět udělat pár kroků a z míst dokonalé přírodní vyváženosti se rázem ocitnete v nekulturní krajině vytvořené člověkem. Příčinou stavu jsou především do těchto míst vysázené geneticky nevhodné stromy. Nevydrží extrémní podmínky, které tu panují. Koloběh života v přírodě samozřejmě počítá s přirozeným skonem a zánikem všech druhů organismů. Příroda je na to dokonce připravena a řečeno slovy básníka, smrt jedné, kolébkou druhé je. V beskydských pralesech nás překvapilo velké množství rostoucích dřevokazných hub. Rozmanité druhy a nejrůznější tvary jsme nacházeli všude, kde bylo zapotřebí připravit prostředí pro nový život.
Právě houby to mají za úkol a nějakým vyšším příkazním zákonem jsou k tomu naprogramovány. Podzim pomalu doznívá. Posledním místem, které jsme navštívili na cestě za beskydskými pralesy, byla Národní přírodní rezervace Salajka. Další z jedlobukových pralesů v prostorném údolí na moravsko-slovenské hranici. Podle odborníků je právě zde nejpříznivější věkové rozložení jedlí. Propad přirozeného zmlazování je jenom asi 20 roků. Proto i do těchto míst putují sazenice ze školek občanského sdružení na obnovu horských lesů. V pralese Salajka probíhají už čtvrt století výzkumné práce nejrůznějšího charakteru, ojedinělé v evropském měřítku svým rozsahem. Díky nim jsou získávány unikátní poznatky o vývoji lesních ekosystémů minimálně ovlivněných lidskou činností. Naše putování za zapomenutými zbytky původních beskydských lesů, jak my říkáme, ostrovů klidu, pomalu končí. Podzimní plískanice mění kraj z jásavé zeleně do ponurých odstínů šedi. Ale tak to má být. A každým rokem se to v neměném rytmu opakuje. Současné moderní tempo člověka většinou nerespektuje zavedené přírodní pochody a procesy. Na lese se lidé podepsali snad nejvíce. Dnes už mnohé víme o složitých vazbách a zákonitostech. Stále si však myslíme, že všechno zlomíme hned. Neuvědomujeme si, že les má svůj rytmus, tolik rozdílný od toho našeho, a že naše práce a záměry musí počítat s perspektivami přesahujícími délku lidského života.